Co všechno v dnešním díle uvidíte? To teďka si jdu pro vás. Tohle to jejich auto si potom vezmu. Jo, tady ten samopal. Čau, tady je Michal, vítám vás u třetího dílu ze hry GTA San Andreas a dneska v tom na sebe pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Doufám, že tam už nebudou takový faily jako posledně a že už to prostě dneska bude lepší. Tak jo, čili já to vlastně musím díl prodržovat, pouštím si stopky, dneska sobota, 21. května, teďka je 14:15 odpoledne, tak stopky běží a to asi můžu pustit, že si dáme load the game, tady vidíte včerejška, no ne to včerejška, to někde středa už. Tak. Si to tady můžeme spustit a uvidíme, jak to bude. Takže tady jsme, výborně, tady jsme skončili, jasně. Tak a pojď ven. Ano, bude noc. Počkej, já se zase musím dát ukážet cheaty, tak počkejte. Takhle. Tady to je zase. X, ano. V a N, R, L, T, V, ano. A, za, my, ano. A poslední, A, E, D, U, V, N, V. A kam máme to, jestli teďka máme ten plamenomet, ale ten ne. Tady máme teda auto, se kterým jsme si ve středu přijeli, tak jo. A dneska to budou takový gangwalky, takže se můžete připravit na spoustu střelby. Získáme spoustu munice a já teďka přemýšlím, kudy asi nejlíp do města. Což bude asi tady tvi, co? Do města nejlíp. Asi jo. Tak, počkej, já se jenom ještě pojďme, jestli to nahrává zvuk. Momentík. Čalejka, uděláme malinký střih a za chvilku jsem tady. Tak, jsem zpátky, nahrává to zvuk, či by to mělo být všechno v pohodě. Tak jo. Sakra, blbej kopec. A dokonce mě to ještě dalo, sice jenom $5, ale to je jedna. A dá mě to dokonce ještě, že jsem měl po dvou kolech jenom. Čili všechno bychom měli mít. Já to tady střihnu do města. Hop. Musíme do toho města někam se podívat. Za tam najdeme nějaký kinky a ty vystřílíme. Dnesek po mně bude černým dnem. Špane, uklidni se. Kam uklidni se, nebo vytáhnu v Roxu. No, počkej, tak to spíš možná otočím na druhou stranu, já bych spíš takhle. Jestli tady jsme teďka tady u té dálnice, tady vyjedeme nahoru. A někam se dostaneme, vím, tady jsem odbočil dobře. Odbočil jsem dobře, tak pojď. To, uní. Jo, to je vůbec. A akcelerovat. Než do mě něco zezadu vpálí, vidíte, má do mě vpálu zezadu. Že my teda jedem a škoda jenom, že je noc, tyjo, se tam brzo skončí, ona pak už je člověk na dvě ráno, sakra, si děláš srandu ze mě.
koukám na čas, ty a to je takovýhle nehodě. To já spívem, moc rychle tady to auto teda nejede, to se musí nechat. Jakože je docela pomalý. Docela dost, no. Teďka jako docela to rozjelo, ale předtím. Tu nechci. O, tak to teďka bylo hustý, ne? Ale dobře, že se s ním dobře dají zvládnout tady ty smyky. To se mi zase na něm líbí. Zdáš. Blbé. Teda střihneme sem. Je města hezky. Uvní jedu. Kam ti, že jedu? Kráso, dobré, zvládnu jsem to. Ale tohle jde po mně, sakry, to asi bude chtít Broxtu, nemyslíte? Sakra, to děláš srandu, jak tě může nakonec tlačovat, když se mě ani nedotýká? Krásu, hej, ten po mně docela jede, jako, jo, ta? Kdo tam sedí? Já tam nevidím. Někdo tam ale určitě sedí. Ale já mu zdrhám, já mu zdrhám. Čekáme si, ježiš, tady vůbec na způsobí další nehodu. No pojď, ne, blbé, jsem tady, jau. Nesvítí ti světla. Aha, ne, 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 jasně. Na nic tak počkat. Hop. Je taky blbej, či jaký? Sakra, on zdrhnul. Nezdrhnul. Ne, ne. Nebo zdrhnul? No fakt zdrhnul. A dobrý, tady mě dali policajti další jejich, další jako auto. Já musím ještě zničit tohle. Škoda. Ale co? Tak. Tenhle nic nedrop. Joj, ještě jsem do toho nenastoupil. Krása, to byl kamion. A jen zem dovnitř. Hop. Remink, to se tohle auto jmenuje. Cloud. A vyrážíme. Dojedeme teda do toho města už teďka snad konečně. Způsobíme menší bálku kingu. Nebo ji spíš začneme. A nebrzdí to jako i brznou dráhou. Kam skáčeš? Ale tady mám první. Vidíte, já za chvilku bejde. Což je dobrý. No zase. Chlapci, víte kdo já jsem? Vaše smrt. Kapalice. Tenhle ani je dropnou zbraň. No, ji mám pod autem. Tenhle ani je dropnou zbraň. Tomu zase mu dal headshot. Já už chci den, sakra. Ať už zapadne měsíc a vyjde slunce. Bylo by to dobrý. A my jsou další. Ach, pojďte chlapci. Důsi. Ty máš brána, že ty jsi jako první. Pak. Jo, a ty kam? Chlapče. Kam tak jste to utíkali? Tady taky někdo je, jo. Hej. Tenhle by se bránil ještě. A když už jdou po mně. Někdo? Já nevím odkud, je tady. Počkej. Pré. Utvej. Lopata. Konečně. Padnu v zemi. To není moje auto? Není. Lehci. Tohle chci, tohle chci.
Jsi prý ten velký gangster, jo? Nejseš. Berem, jedem dál. Tady jako zastřelí taxikáře. Už ho zastřelili. A já jedu. Bohem. Nic, tak jedem. Jo, dva jednou ranou, hustý. Dobře, já. A ty ještě žiješ? Nežiješ. Ale žil možná ještě. Sakra. Teď to chce potočit a nic. Války gangů jsou nemilosrdný. Cože? Dlouhá je. Ano, on jedině něco dropnul, no tak. Tady ještě někdo po mně jde. Toho druhého jsem zastřelit nechtěl. Běžíš někam? Vydejte tohle auto. Chlape na takovouhle babičku, jo. Ha, no počkej to. Počkej. On má kudlu. Tu chci. Okay, máme. Já nemám tu kudlu. Ty jsem si vybral, ne? Ne, nevybral. Teď máme kudlu. Tady je. Počka, jako ty po mně nějak rozjedou. Jedna zbraň, spoří. Další zbraň. Kde to tady jako hoří? Jel bych se by nechytil to hasičský. Jako to asi chytka, no. Pomůžeme ještě. To je horší. A nic, ale mě je teda odbouchlo auto, no. Počkej, ale ten týpek jako nechytne. Ten si tady chodí v ohni. Tak, další. Ty kurá, to tady chodí plamen. Sem. Tak to bylo dobrý, jak běžel, já jenom tuf. A už neběžel. No jste mi dál. Tady nahoře budou další. Hele, tady je tenhle ten týpek. Chlape. Aspoň mě dáš nějaký peníze. Když ne nic, tak aspoň něco. Není to logický. Já si myslím, že asi nec. Počkej. Tak. A je to. Další část jejich gangu je mrtvá. Teďka tady ty. A zase měl zbraně jenom jeden. Takový zvláštní. Kam ty běžíš? Kdo se tady ta běžel? Tady má nechce auto. Tak. A řidič už se ta zbraň měl. Tady měl.
Sakra, debilní semafor. Jeden, co zbraní. Jo, tady to vůbec nebrzdí, tady to auto, ale. Aby se netrápil, chlapa. Když už to koupil jedno, tak se tě musel dodělat, sorry. Berem a jdeme dál. No spíš jdem dál. A tahle ta přijela jako vodka. Zasa. A ten to přežil? Dobrý, dáme mám dostupu další. Teď už nepřežil. A tu on tady je. A dobrý, teďka to bylo dobrý, tady to. A jdem dál. Eliminace dokončena. Jdeme pro další. No spíš na další. Tam už normálně točíme 15 minut, to je hrozný. A tady to co nechce, že to jde pryč. Tady takhle by o mě viděli, já bych se docela ještě neprovokoval. O, tak to jsem ani nechtěl. Počkat, tenhle mě zbraně zdrhá pryč? Proč? Z jakého důvodu? Bre, mrtvej. Jeden poslední. A ah, ono už něco přijelo. Vůbec. A to dál jsem říkal, že nechci. Dobře, tak já jsem chtěl jenom popíchnout, to jsem nechtěl. What the fuck, co se tady děje? Honíčka? Padá to tak, no. Dáme to, zkusíme s kudlou. Právě u mě, aby to netušili. Dáme tady, že má samopal, ten fialový, takže... Teďka si jdu pro vás. A tohle tady jejich auto si potom vezmu. Jo, tady ten samopal. Tohle druhýho sanitáře. Tak nic. Tak. A tak. Dobré. Tohle, tohle. Všechno bere, všechno chcem. Nic to je nechám. Počkej, já tě zaběhnu, uvidíš. To je vůbec. Tě k tomu šel. To. Je, váš tu je. No to si děláš se na to. No počkej, jak na tohle to koupí. Je. To. To. Takhle, hotovo.
Takhle to takhle není furt. Je prostě občas musím přijet, že oni za mnou nepřijdou. Ok, tak bereme tohle. Sámety jsou zrušený. Ach, pojď. Hop. Ne, teďka dáme se, takže jdeme YouTube sem. Tady je vidíme, tady jich je dost. No, dost. Nějaký tady jsou. Ano, ty už přiběhy, to jsem doufal. Jeden. Druhý. Ty. A ty. Dobré, to jsem chtěl. Ale mě zajímalo, kdo tam uvnitř byl. Kdo tam seděl. Vidíme to. Taky tady ten gangster, že? Žádná škoda, že to takhle dopadlo. Někdo je to, dáme jste dva, tak pojďte chlapci. Ne, proč zdrhaj zase. Tak. Ale bychom měli. Jdeme si pro auto a jdeme dál pokračovat. Ještě je po... Tohle bude ten... Jít ve svých zápisech jako černý den. Tady někdo má ten samopal? Ty? Ne, tam ten druhý to bude. Tak. Tohle. A nikdo ani už? O. Ty jsi chtěl pořádně zastřílet, sakryš. Tam jsou teďka dva se tady spawnuli. Tak jsme je vzali takhle. Vstupujem a pokračujem. Ní. Já tady čistím teďka ulice. Zkusím to třeba vzít sem. Tady co to tu je? Tohle ta hvězda. Tak jsou tam nahoře, vyhodně. To už jsem dál, ale co to tady jsou? Vy jste zapomněli, co chcete? Děláš srandu ze mě. Tyhle. Kdo se na si chci vzít? Ale chci zrušit. Já jsem si normálně napsat ten čí, protože tu já brzo umřu. Jaká je to? Chcete pomoct chlapci? Tak jo. Já mám mi zase auto. Tak to mohl vlastně sledovat, co? Teda já tam stihnu. No. Nestihnu, už tím jsou daleko, jak aspoň tebe. Tam jedou ty hasiči ještě. Mohl mu dojít, co to znamená. Už takhle několikrát. Že by se střel? Ano, bude se střel, podívejte. Hodili by se mi ta rakety, ale to je jedno. Já
strašně pěkně. Tady tohle. Ne. Konečně tak. Padni už. Jo, ne, Lucky. Dobrá. A pryč. Krása má... 13 FPS, já měl 5 FPS, tak krása. Hustý. Hezky pěkně. Jo, chlapci si mysleli. Bohužel si to jenom mysleli, že mě dostanu. Nedostali mě. Umřeli při pokusu o to. Taky mám tady to, vidíš? Tak hodně já poskytnu mě náboje. Já už mám zase jenom půlku životu, to je nemožný. Tak pojď zase. Ano. Zajet tu jsem zrušil, jsem chtěl ještě zrušit takový auto. No nic, co vezmem. Vezmeme asi tohle, ne? Zelený. Co to? Takový takhle na mě, jo, už. Ty už jako si po mně hrozně jdete, jo. Tak počkejte, tohle ta dva jednou ráno. Tak ne. Oh. No jak to mě toho zelený auto moc dlouho nezůstalo, jo, a ještě co, ještě chvilku vydrží. Mám to zelený tato ten. No tak mě prostřelit pneumatiku, to je konec. Kam teď? Až jsem, co? Ale zase noc, a chvíla. Já nechci, aby byla furt noc. Chci den. To je to chci vůbec. Co děláš kozy už ze mě? Te, mačkám enter kolikrát chci. A ono to prostě nezareaguje. Prostě já si můžu mačkat enter kolikrát chci a prostě nic. Takže všechno, co jsme do teďka udělali ze těch 26 minut bylo na dvě věci. Ach jo. Krásu, to je s tím letadlem prostě, tam se mačká šipku nahoru jak blbec, nic. Teď se mačká enter čtyřikrát, nic. Až po pátý to zareaguje. Prostě. Já jsem to auto měl prostě zrušit a měl jsem si ho nechávat. Jde do města. Snad. Nebo já nevím, kam máme teď, co mám teďka dělat. Už jsem si říkal, že dá se přestat, či nebo jestli se budu takhle točit až někam do Aleluja. Tyjo, co to je? Já jedu rovně a mohu to prostě zatočit do kopce, chápete to? Já prostě jedu rovně a mohu to zatočit do kopce. Uní, blbé. Ne. A je to nedalo ani ten bonus, ten je jemné. Takže ten bonus za tu jízdu po dvou kolech. Uní, ty vole, nepřekážej. Blbečku. Ne, normálně nepřekáži, ty vole. Jde tam nějakých 30, ty vole. Ještě vole, překáže to zdržovat provoz. Tady to teďka zkusíme skočit. Oh. Hejte to, co má hrozně nějaký skony, furt se přetáče na střechu, já nevím proč. Máme došlo k nehodě, zase. Dívá, jak ty lidi umějí jezdit to nechám. Jak jim někdo mohl dát řidičák. Vidíte to prostě, bezdůvodně vytvořej kolonu a je prostě blbý už. A už je marný s ním.
Ta nejsme spojili vlastně půl hodina byla v prčicích po tom času. Jeden už umřel. A ten zbytek umře taky. No ten se třeba dobře vidí do toho vzduchu. Tu už nejde na poč. Střelit na někoho, kdo má jenom hůl. O, dobře, já jsem zapomněl. Honem. Já jsem vlastně zapomněl, že oni se vyresetovali. Ani tam nenastoupil. Já vlastně zapomněl, že oni se vyresetovali, že jo. Takže znovu jdeme. Přežil? Nehodu? Koule? Snad běháš jak blbec. Kraso. Já si docela našim jako. To snad není možný už. Konečně, počkejte na munici. V A N R V A N R L T V. Dobrý. Jakuj to větila takových nábojů. Co ještě? A E D U V N V. Tak to. Jste po mě něco chtěli? A do domu taky to si vadí, tak, aspoň. Čo? Já si tak pochodej. Tak já si beru auto a jdu si doplnit tu brokádu, tak jo. Čili tak? To mě bylo vlastně, že se teďka po mě rozeběhnul, ale myslel jsem to pravdě, že jich bude víc. Co dělaj? Jebe? Jde normálně jebe. Neotravu, to. Škodnej zoub. Já vlastně nemám ani tu kutu. Ani vám to kurnu, no to há je už. To je co to je? Čekejte, to bude sranda tady to ještě. Tak. No tak. O. To je. Ještě jsem to nenastoupil. To snad není možný, tyhle. Berte mediní tady, ty. Co pak mají čtvrtečku v syndrom, nebo já nevím prostě, ale... Oh. Výbuch něčeho. Já měl aspoň dělat pneumatiku, to snad není možný už. Já ho přejedu, já ho srazím k zemi. Jaká je to? Ježišmarja, tady to je kluský. No jestli tady to ani vůbec nezatáčí, počkej, já se tím musím pát, kam vůbec chci. No, potřebuju. A já jedu přesně na druhou stranu.
Počkej, kde je ta brokáda? My víme prostě, že musíme sem. Prostě to víme, že tam musíme, že... Tak jde o to... Jo, jasně, tady jsme poblíž spawnu, čili to vezmeme tamhle tudy. Tyjo, tohle je hrozně vadí, ale... A o to za chvilku asi brzo odpadne, no. A že to bude takový rychle, to pak nečeká. Jeden náraz a je v háji. A ne teď. A ještě tady trošičku. Oho, tohle jsem přesně chtěl, aby se stalo. Dobrý, tohle. Co chceš? Nic, já si to myslel. Ty, on už tu má i gumu, to stále není možný, ty. A díky to, jak může to má v háji tu gumu, jak to... Víte, jak to jde prostě do strany. A jak se to najednou vyrovná. Víte, já jsem proti směru. Tady vám to dobře ukáže, tady to je rovný. Sledujte tu čáru, jo? A skoro to naopak nezatáčí, že já chci. Víte, že se mi to dalo práci zatočit, prostě. A hlavně nějaký poloměr taky. Byl ty zatáčky. Viděli jste to teďka, to bylo rovně, jak jsem z toho byl. To až po chvíli, co já vím. Taky jsem zjistil, proč je to tady ten krábouch, to auto. To já hnedka ukážu, že se tady to dá přežije. To by čemu k tomu bylo zase. Začne ho řešit, co? Jo. A hnedka ukážu, proč to bouchlo. V tom prvním díle, sledujte, narazil jsem tady do toho. Aha. A přesně toho se stalo. Takhle to vybuchlo. Tož byl důvod, proč jsem v prvním díle tenkrát umřel tou bubou smrtí. A já se teďka jdu pro Bloxu. Dobré. Tak já jdu zkusit tohle mostu, ty krás, to musí pát škulet. Boky to tady je dost. Práce. Co vidět líp pod vodou, než nad vodou. Zvláštní. Trošku kam se to dá, to ten checkpoint. Jasně. Tak jo, jedeme zpátky. Až mě třeba ta kudla, prostě. Jak jsem umřel, tak ještě je ta kudla. A taky to je, jsem si díky tomu tady vypejtoval skoro brokovnici. Protože se mi co? Resetovali cheaty. A tady mám dobrý nápad, tady to bude hodně drsný. Jo. Já říkám, že to je drsný. Yeah. Ty chceš taky? Hoří chodící pochodeň. Oh, tady je peněz.
A jsem pochodeň já. Hej. Co tady tak koukáš? Jsi taky? Že by to mohla být sranda. Myslíš, že jsi v pohodě? Pak si to jenom myslíš, kámo. Nečum. Ahoj. Sakra jde ven, takže. Nic, já tohle chci, takže. To je zajímavé. Co jsem ještě neřídil? Romero. Si dáte srandu, že se osadně dostanu. Jdeme si pro klonici. Počkat, tady už to je. Sorry, chápe, nechtěl jsem. Oh, to jsem taky nechtěl. To taky ne. A s tím autem se to teda blbě ovládá. No tohle auto se dá spíš blbě ovládá, abych byl, jak to řekl správně. Je tady hlavně vy. Má tady není? Ne, je dobrý, je tady. Má jenom nebyla vidět. Kam? Ježíš. Nečum. Nečum a dostali. Tak už nečumí, protože přišel o hlavu. Tyhle, tady jsou zase další. Tak, jako musí se nechat, jakože to tady docela velký. A já jedu prostě někam. Kašlo nějaký gang války. Jedem prostě ještě pro... Ještě jsme mohli zajet někam, co je na to? Co bychom zajeli třeba? Kam to těch, ne, tady to potom vygenerujeme, ale někam teďka bych jsem chtěl sem. Což je na druhou stranu automaticky. A pochopitelně. Co tam jestli neuhne? Neuhne. O, dobře jsem se tam napasoval. Je tak to bylo dobře, jak jsem se tam napasoval. Nehoda. Ne, úmysl. Neboj, ona přejde sanitka, přejde dalších 10 a tebe zachrání, neboj. Nemáš se vůbec čeho bát, chlape. Já bych na klidný místě, jak bych možná i já sam. Já teda jedu, zkusím se dostat tady po té dálnici, mohla by tam výjist. Jako mohla by tam výjist. No, to jde rychle. Ale já chci něco, co jezdí rychle. Na dálnici, jo. Ta betová nádrž. Stůj. Děkuju. Já to, tamhle to je zajímavý teda. Tak tohle je hodně zajímavý auto, to vidím snad poprvé tady. V té hře. Bylo hodně zajímavý, co? Ježišmarja, to tady bylo.
Byla co tady bude zatáčka, musíme ji zpomalovat. My jsme ji zvládli, zvládli jsme ji. Jakž tak. Co to jo? Proč jsme jenom tak ujížděli? Nechápu. No výborně, to vede správným směrem zatím, čili my tady sjedeme. Říká, jste rychlý, úplně se vyklepe obraz to. Nechte rychlý. Docela mě to zajímalo, jaký to je. Jak si takhle v okolí pouště, dobře klimatizovaným rychlým autě a prostě to takhle speedová po té rozpálené silnici. Je to si dobrý pocit. Dobře klimatizovaným autě, kde je třeba 23 stupňů vevnitř. Je to musí hustý pocit tohleto. Takhle prostě po té rozpálené pouště. Oh. Tak myslím si, že nebej toho kamionu. Tak jsem dole. Nejka stejně musím pryč, protože tady to končí. A už nás skončí tady to další. A jsme skoro tady, no? Hoří? Já říkal, že skončí. Tež skončí? Ono to bouchne třikrát? Trefit se. Aha, tak ne. Škoda chlape, ne z těch sta, no. Už já jsem se teďka připravil o všechny auta. Nemám se teďka jak dostat tady ten... No, on to je fakt kousíček, nemůže stejně bych chtěl auto. Že potom se musím ještě taky dostat odsad, že jo. Stačí dostat se jenom sem a musím se dostat i odsad nějak. A tam to zrovna nechci, sakra. Nic takhle, já jsme potrápíme nějaký motorkáře. Chci auto, chci nějaký auto, normální auto, ne na chvíle, co jezděj, hele, výborně, tohle je dobrý. To je dobrá volba tohle. Nějaká koukujka. Byla to ženská, ne? Aha, jsme zhruba tu, čili já vyruším. A můžeme pokračovat. Vy tady je něco, pro co si chci, co chci. Výborně, já mám pocit, že není už tady. Ne. A je to po levé straně, jakoby. To bude, takže... Musíme ještě malinko. Opět. Tudy. Tady se takhle střihnu zatáčku. Tak to... Dáme někde nahoře, to tuším je. Tady někde. Ano, to bude někde tady. Takže musím správně ještě najít. Ano, tady to je. Tohle jsem objevil úplnou náhodou jednou. Teďka vám to předvedu. To je zvuk, co? O tuhle zbraň hlavně nechci přijít, protože musel jsem se sem dostat dost daleko, že... Nerad bych po ní přišel. No nic, jdeme zpátky. Jeden zpět. Tady se střihneme zatáčku malinko, tak... Tahle stopice mě tady popravdě vždycky děsil. Oh, oh. Ne? Ty krásu, hlavně jedu. Jste nechtěli, nechtěli. Říkaj, tam se dá získat trošku prachu, ne? Tady to skočíme, tohle skočíme, lidi. Já jsem to neodhád, já jsem chtěl z tohohle útesu to skočit. Jo. A tady se dá taky získat docela úspěně s různými kaskadérskými tričky. Tam se dokonce i dá bydlet. Nic, tady to takhle přejedem. A tady je oblast 69, kde mě několikrát sestřelili. Šmejdi. No nic, jedem. Napojíme se na tuhle silnici a jedem. Tady potom nahoře ta dálnice už. Ano, tamhle. Tak, jedem. Víš, tak se zase zužuje. Ach jo. Přesto jedem dál. Tady je benzínka, to nepotřebuje. Dobře, to odrazilo, no. Já jsem chci ještě, kolik mám natočit už.
Jo, tady to je už tady pohled jako. Počkejte malinko, co? No, tak to. A zase uděláme print screen, ne? Ty jo, to jsou popisy. Já se tady koukám krajinu a co oni. No, že je to tlačítko print screen. Tak, máme screenshot. A po popelářích jdou policajti. Prci. Kolik tam už máme? Aha, 49 minut, no. Hej, já nejsem ten pokom, kde to jde, tam po těch kluci. Já tak, já se kuchám krajinou, on do mě narazí, ještě po mě takhle jako jde, jo. No, počkej. Čekám si, když to mám. Žije? No, letadlo. Co to bylo? Kde? Hezky ty vole, já. Koukám, je teda asi daleko nosný pole to, jak se klepal. Ty a já mu dám do křídla jednu kulku, ty krása. On to s ním nějaké zacvičí. Co nevěděl. A mrzí mě tady to moje auto, sakryš. Něco ale chci. A co se zase stalo tady? Proč ty jsi chcípla? Nebo jsem tě zastřelil já? Proč jsem mě asi zastřelil já, co? Když ta vůbec někdy se, když tam budu se pát na video. No nic, tam je most, který je zabarikádovaný, překvapivě. Čiže já zatím jedu, takhle potopíme teda, no. Já si nic dělat, no víte, je zabarikádovaný, že to mě vůbec nevadí, protože já to takhle potopím to auto. Vylezu ven, ještě se tady jako po něm proběhnu naposledy. Když se definitivně potopí, tak no, a jak je to tady hluboký? No, za stolik ne, jsou i hlubší kanály. A hodila by se mi loď, tyjo. A tohle je dobrá zbraň, tyjo. To je nové, takže prostě tr. Se mi líbí. No nic, ale já to asi máme 51 minut a zase to bude mít, aby ten díl měl kolem hodiny, čili já se teďka hodím další a v tomhle díle už. A výborně, načetli jsme tady to, to se mi líbí, tyhle ty dva články jsme načetli. A... Zároveň potom načteme i tenhle poslední, za chvilku sám načte, a když ne, tak tam nějak najdeme a načteme ho při jízdě. Tak pojď, plav, je to vlastně nebude vylíst, co? No, mohlo by to teoreticky jít. Uvidíme. Tak pojď, pořádně se vydejchej. Dáme tě o další letadlo, že? Už je pozdě sakryš. Chtěl zkusit nějaký zestřelit takovýhle. Nehustej zvuk tohleto. Máme nomet, jo, my jsme vybavení brokovnici, samopal, tohle. Vy jste takový hodný. Máme co je, pod tím autem, čili si vezmeme to. Tady odbočíme. Teďka budeme muset nějaký odbočit doleva, protože se musíme stát tamhle nahoru. Říkám, že musím odbočit a přejedu to. A tohle je dobrý auto, ty jo. Dobře se s ním jezdí, je celkem rychlý, dobře to i brzdí. Ale dobrý auto, jako. Zatím proti němu nic nemám, ještě žádný zápory. Ve smyku to vypadá, že taky moc nejde. A, líbí se mi. Jako
je to docela dobrý auto. Jo, tady to vyjdeme nahoru a už tam budeme. No, točíme o 54 minut, to akorát vyjde. Jasně, ale já potřebuju být o jednu úroveň vejš, čili to musíme ještě nějak obět a je to. No to akorát vyjde. My si jdeme dolů. Když jsme byli nahoru, tak zase si jdeme dolů, protože by ne. Ale že tady ještě pomůžu. Já jdu po té motorce, takže... Dobrý, pomohli jsme policajtům. Ještě. Takže teď to se vracíme. Tudy je třeba nahoru by to mělo být. Tyhle to bylo. Nebylo ní lampa. Fakt. Vytáčíme to nahoru postupně. Pomohli jsme policajtům, že u něch lidi nedokázali, já jo. Jež vlastně, jak tam odbočili, tak kdyby se nevysekali, jo, tak ne, jak by to dopadlo. Jo, to je ten vysílač, proč je růžovej. Jenom. Tak jo, kam jsem toho zase jel. Pojď, dobré. Zvládlo to. A tamhle nahoře vidíme. Takový penthouse, ty. No, nezávíte. To je můj domek. Můj dům. Můj hra. Sakra. A to si dobře dal tu tatáčku po tom okraji. Tak. Že. Takhle vyjedeme nahoru. Garáže schovat hezky. Počkej, malinko líp do té garáže zajedeme. A takhle jsem to zrovna nemyslel. Sakra, chlubí klávesy. Tak, výborně. Zavři garáž. No, zavři se. Ano. Výborně. Jdem dovnitř. Tak jo, ještě do příště jenom. S-O-I-A-M. Aby jsme to měli plný. A jo. Uložíme to místo tohohle. Ano. Výborně, úspěšně. Bude se tu ještě tohle, načetli jsme ten chunk. My jsme ho nenačetli. Víc jsme tady tudy byli. Proč se načet? No i tak to načneme příštím díle. No nic, jak já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to nezapomeňte a odhodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Dneska to bylo takový zase něco na způsob minulého dílu. Prostě půlku dílu děláme jedno, pak umřem a děláme něco dalšího, takže třeba na prdě jsme umřeli, jako štve mě to, ale bohužel, nemohl jsem s tím nic dělat, nefungoval prostě enter, no, to je jedno. Tak, a já se s vámi teda pro dnešek loučím, ještě jednou vám děkuju za shlídnutí a zase někdy, ahoj.